Je to neuvěřitelné, ale je to rok, co jsme vydali knihu Poselství Asán a tak slavíme první narozeniny. A slavíme samozřejmě s vámi, protože společně, říkám to pořád a pořád poslední dobou, společně dokážeme cokoliv. Od teď až do konce října rozdáváme 130 korun na každý nákup knihy Poselství Asán. Tato kniha mi dělá neuvěřitelnou radost a podle zpětných vazeb, které jsme dostali od vás, dělá radost i vám. A nic krásnějšího si nemohu představit. Děkuji za všechny vaše nádherné fotky. Často dostáváme fotky třeba knihy a vašich dětí nebo knihy a vašich domácích mazlíčků. Je to rozkošné, nádherné a dělá nám to nepopsatelnou radost. A na závěr tohoto krátkého videa jsem chtěla říct, že tato kniha to není jen tak nějaká kniha. S touto knihou se praktikuje yoga. V této knize jsou kouzla a třpyt a barvy, které jsme do ní vložili, když jsme ji s největší láskou a péčí tvořili. Takže milá kniho, všechno nejlepší k narozeninám, ať dál rozdáváš lásku a radost.